Jeden z hodně zajímavých zápasů, nebo prvních opravdu zajímavých zápasů dnešního byla večera. Ne, že by ty předtím nebyly, ale dva tvrdáci, dva, dá se říct, zkušení boxeři, protože Nikola Zurňák má zkušenosti z amatérů, Gor Hartian také, ale také má zároveň zkušenosti z jiných bojových sportů, MMA, K1, takže tohle bude štípaná, oba to mají rádi. A oba jsou zatím mezi profíky neporažení. Nikola Zurňák sice je náhradníkem, jak říkal Kamil, ale je v ostré přípravě, takže by to pro něj neměl být problém. Zápas je vypsaný ve střední váze a na 6 kol. Tvrdá zadní od Gora. A znova. Zkouší to na bomby. Hezká přední teď od Nikolase Zurňáka, na kterou si Gor Hartian naběhl. Teď dobře Gor předchází těm útokům Zurňáka, když si hledá cestu. Na stejném místě, jako se teď jsme ho viděli v únoru. Dalším tvrdákem z dalších jiných, nebo teda z ostatních sportů, Tadeášem Růžičkou, ten hodně ostrý zápas nakonec končil remízou. Tadeáš Růžička se teď vrací do K1 pro změnu a uvidíme ho v Enfusion. Dá se říct, že druhé nejprestižnější. Boxer také z lize světa. Tvrdý spodek od Zurňáka a další. Hezká kombinace, ale Gor to pochytal. Kluci už jedou tu oblíbenou konverzaci. Zurňák to má rád. Rád komunikuje se svým soupeřem. V poslední minutě prvního kola. Krásná zadní od Zurňáka. Gor to vzal s úsměvem. No, zajímavé první kolo, ve kterém si myslím, že nabodoval něco více Zurňák, ale bylo to hodně vyrovnané. Vidíme Gorově dlouhou Tvojhuňany na dalšího arménského rodáka a také boxera, trenéra. Dal jsem se to i před gala večerem, jestli už teda jenom trenéra nebo i boxera. Potvrdil mi, že ještě boxovat chce, takže ho ještě uvidíme. Bývalého profesionálního šampiona střední váhy. Z toho památného zápasu s Štěpánem Urvátem na Budvinem Líně v Praze. Coaches out. Ring druhé kolo. Kanas druhé kolo. Souboje ve střední váze. Teď Honza Teleky trošku kuky zblbnul. Čukat se nemusí, ale když kluci chtějí, tak můžou. Zakázané to není. Pracuje tou přední rukou, aby k sobě nepustil Nikolase. No ale
Dobře, dostal do provazu, teď zase ve středu ringu. Nikolas potřebuje Góra dostat zády do provazu. Teď trošku taneční v druhé minutě druhého kola. Každopádně teď vidíme moc hezký mezihru, je vidět, že oba jsou hodně zkušení, je nestojí v ringu poprvé ani po druhé. Jsem závěr druhého kola. Hezká kombinace a trefil tu poslední kombinaci Zurňák. A znova má Góra v rohu. Zadní zvedák, zadní rovná zvedák. Nefil obojí, ale ne tak tvrdě, jak by asi chtěl. Poslední 10 vteřin druhého kola, které mohou rozhodnout o tom, kdo si tohle kolo zapíše, a trefuje se Zurňák. Na podruhý už minul. No. Hodně zajímavá. Druhé kolo. Těžko soudit, na kterou stranu. Bodovým rozhodčím v tuhle chvíli teda absolutně nezávidím. Vidíme, že Góra, tak jak je zvyklý u kickboxerů nebo zápasníků Muay Thai, stojí ve svém rohu. Teď mu nezatuhly nohy v přestávce. Kombinace, kdy dokázal Zurňák dostat Góra do provazu. Hezký dva od Góra. Opravdu těžko říct tomhle kole, komu ho dát. Sledujeme parádní souboj, dámy a pánové, který jde v tuto chvíli do třetího kola. Možná lehce za Górem, ale teda za Nikolasem, ale těžko říct. Třetí kolo. Spotky a teď to Igor zvednul hezky, hezká dlouhá kombinace, které natrefoval. Zurňák se snaží vracet. Střihlej pirulety, co se samozřejmě nesmí. Ne, jedeme dál. Krásná přední od Nikolase Zurňáka. Polovina třetího kola.
A znova ten seknutý hák z přední ruky. Se snaží trošku rozehrát svého soupeře, ale ten zůstává soustředěný. Krásná zadní od Gora. Od Zurňáka a Gor se snaží chytit. Se na závěr třetího kola. A to je za náma. No, myslím si, že třetí kolo možná toho i víc natrefoval Gor. Obličej Nikolase je už trošku poznamenán, ale nic hrozného, ale toho určitě nezastaví. Tady ta dlouhá kombinace, kterou zastavil zadním capákem Nikolas, ale jinak tam těch úderů bylo daleko víc. No, první polovina vypsaných šestikol za námi, ale to hodně vyrovnané. Coach is out. Poslední vypsané kolo před námi, dámy a pánové, pojďte se znovu ozvat, pojďte pozbudit oba dva boxery. Jdem si užít poslední tři minuty. Tak ne, tak nakonec vypsáno na čtyři kola. Zůstala jiná instrukce, OK. Tak poslední kolo. Poslední tři minuty. Krásná zadní na úvod od Zurňáka. Pacha na hlavu. Hodně teď tlačí Nikola Zurňák, snaží se dostat Gora do provazu. Ale bylo to zároveň bez úderů. V čtvrtém kole zatím víc trefuje Gor Harutyjan. Gor trefil do toho úderu Zurňáka a další tvrdý spodek. Poslední polovina tohohle čtvrtého kola. Hezká kombinace od Zurňáka. Otázka, jestli to bude stačit. Další tvrdá zadní.
Znovu Igor v provazek, to není dobrý pro ně. Nevidět, že už toho začíná mít trošku dost. A další tvrdý kros, ale Gor se vždycky dokáže těch provazek dobře zabalit. Poslední 10 vteřin. Nějak jde dopředu, chce tohle čtvrté kolo pro sebe. No, jsem zvědavý, jak to dopadne. Všechna čtyři vypsaná kola a znovu museli rozhodovat bodový rozhodčí. A ti nakonec rozhodli o tom, že tento duel končí remízou, dámy a pánové. Jak jsem říkal, vyrovnaný duel. Je to tak, po třetí dnes večer nerozhodně. Dvakrát se nám to stalo během amatérských soubojů. Poprvé, teď také během profi zápasu. Nicméně skutečně parádní podívaná, fantastický box a ještě jednou potlesk pro oba dva borce, děkujeme.